jako... Ne. Když si ho koupí, tak mu nenaliju. Když mi tak se ho koupím. Tak se ho koupí, ale pak už mu druhý nenaliju, protože to, co mu naliju, jako první. Ale já už aspoň už potom půjdu domů, že jo? Já teda nebudeš. Jenom to jedno a tak mu je ještě jedno malé. Ano. A Jiří mu je pivko. Kdo si myslí, že jsi? Že ty říkáš Ty malý trpaslík. Prosím, jsem chtěl říct až nakonec, ne? Až nakonec, jo. Až když s tou hlavou bych mal na porokňa. Porokňa? Normálně mi vyskočil filtr z cigarety, no. No, už jsme se lekli, co tě vyskočilo, ty vole. Jo. Maďářku. Ten tvůj hlad. Pak ti asi říkají Maďářku. Počkej, ona mi co předvede. KDU, ČSL. Maďaři, hele, had. Nepokoj. Chodím na suchý základ na vesnici jen tak. Ukaž nám hada. Když byla krve slepice. Ukaž nám hada. Chodím a denně chodím na velkou, na suchý základ. Jde po tobě, podívej. Viděl jsem předevčírem, jak ušknul had nějakýho týpka a byl v nemocnici, dneska se probral. Bude to tam slyšet. Palíč hádů. Palíš hady, občas. Palíč hádů. On ho vyndá, to Roberto, ten má hada jako kráva. Má užovku, kamaráde, plněnou kamerama.